napříč českou rockovou scénou. Rock Music. Příjemně strávenou hodinku s českými rockery vám přeje Offer Design, poskytovatel designerských, konstrukčních a vývojových produktů pro automobilové výrobce a jejich dodavatele. Více najdete na www.offerdesign.cz. Krásný poslech dalšího pokračování pořadu Rock Music vám přeje Kusovka. Dnes se můžete těšit na muziku z debutového CD plzeňské rockové dvojky Šindelář Kořínek a nový album vám tu představíme také s Petrem Kolářem. Soutěž plnou super rockových dárků startuju tradičně zhruba za 45 minut, tak buďte ve střehu, ať můžete poslat správnou odpověď na dnešní soutěžní otázku. To je k úvodu všechno a teď už tu můžu přivítat mého prvního milého hosta, kterým je zpěvák, kytarista, bubeník a skladatel vlastních rockových písní, Michal Šindelář. Michale, ahoj. Ahoj. Jak vlastně vznikla rocková dvojka Šindelář Kořínek? Jak jste se dali dohromady, chlapi šikovní? Já, jak jsem ti poslouchal, jak jsi říkal plzeňská dvojice, tak na tom je nejvtipnější to, že já i Kuba jsme původem z Prahy. Mm. A v Plzni jsme se potkali, takže ta Plzeň nám takhle, zafungovala, jako potkali se u Kolína, tak my se potkali v Plzni. Ano. V jedné kapele a mě loni v roce 2014 prosinci ze zdravotních a jiných důvodů se rozpadla skupina, se kterou jsem hrál, kde byl Michal Pošvář na bicí nástroje a Martin Juha na basu. A takže já jsem začal v lednu řešit co a jak dál. Vzpomněl jsem si na Jakuba, na to, že píše písničky, a zkusili jsme spolu napsat pár písniček, který se pak během asi 2 nebo 3 dnů ve studiu natočili. A je z toho tady ta deska. Tak pojďme poslouchat Šindelář Kořínek a dáme pecku Až tak. Tak jdeme na to. Těžko se probírám ze stínů nad hlavou. Čím více schovávám, tím blíž mi jsou. Zhasnu, zamknu a klíč nechám ve dveřích. Kolem mě jen já a já, co si nevěří. Říkáš, že vrším chyby jednu za druhou a jich je tolik, že těžko poznám, čí vlastně jsou. Za zády prsty skřížím, než nahlas řeknu, že přízám. O půlnoci, že slunce svítí a ty si tak nevinná, slušná, vychovaná. Nech mě lhát jen tak, že vše, co se cítí zlatem, může se stát. Nech mě lhát až tak, i cena do mý cítí. Pocit máš, že mám tě rád. Dělám z kostlivců ve skříni. Pohledem uhýbám a jen blázen věří mi. Za zády prsty skřížím, než nahlas řeknu, že přízám. O půlnoci, že slunce svítí a ty si tak nevinná, slušná, vykoupaná. Nech mě lhát jen tak, že vše, co se cítí slatem, může se stát. Nech mě lhát až tak, chycená do mých cítí, pocit máš. Nech mě lhát jen tak, že vše, co se cítí, může se stát. Nech mě lhát
tě rád. Rock Music. Debutový album Šindelář Kořínek dostal název První ani poslední. Tak mám tady dvě podotázky. Znamená to snad, že plánujete tu spolupráci dál, že to není jenom takový jako výstřel, jako zkusmo něco udělat jako. A druhá otázka je, co si můžeme říct o tomhletom albu vůbec? Ten název pochází z jiné písničky, která je taky na té desce, a nám přišlo jako vhodný to pojmenovat to album celý takhle, protože tím, že jsme spolu hráli a hrajeme ještě v jiný kapele, takže jednu desku společnou máme už za sebou, takže tady ta není ani první naše úplně vyloženě společná. A tím, že se přes léto a přes rok ukázalo, že nám to funguje, tak v tom chceme pokračovat a už připravujeme další desku. Jo, aha. A kolik je tady na té desce vlastně? Pojďme to nějak přiblížit našim posluchačům. Je tam 11 písniček, z toho 10 autorských. Přibližně půl na půl jsme napsali s Kubou. Jedna je převzatá tím, že občas bubnuju s kapelou Churchem Beethovens, což je kapela Petra Nováka, tak díky tomu jsem objevil písničku, která se jmenuje Lásky je, zdá se mi míň, kterou Petr napsal a nestačil nikdy zaspívat ani natočit, což mi přišlo docela jako škoda. To je super počin, ale hele. Tak jsem si ji vypůjčil a je vidět, že lidem se líbí a že by byla škoda, kdyby zmizela v zapomnění. Další pecku, kterou si pustíme tady z toho vašeho teda druhého alba, pokud jsem tomu tak dobře rozuměl. První společný autorský. Tak, jasně. Tak ta pecka se jmenuje Jiná. Co k ní můžeme říct? Je to písnička, na kterou bude natočený videoklip jako první. Napsal ji Jakub Kořínek a ten klip, myslím, že vysvětlí vše, co je v té písnice řečeno. No, tak se na něj těším. Jdeme poslouchat. Šindelář Kořínek a pecka Jiná. Čtu si v tobě příběhy jak z knížek. List po listu obracím a pálím. Je to v tobě, co mi ještě povíš, co mi řekneš k obrazům, co udělala noc, když přestala se koukat. Čtu si v tobě věci, o kterých ani nevíš nic. Pěkně, jsem blázen, ale ne cho. Jsi horká a já se v rohu klepu zimou. Taková moje jiná, nepovedená. Není tu, není nic, čeho bych se chytil. Přikovaný do tmy, ty moje první. Nalej mi svou lásku, já ji budu pít až do dna. Vždyť jsi přece jiná, moje černočerná kniha, ve který nejsou slova, jenom noci probdělí. Není tu, není nic, čeho bych se chytil. Na
Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Právě nám dozněla píseň s názvem Jiná z alba, který dostalo název První ani poslední od rockový dvojky Šindelář Kořínek. Michal Šindelář je ještě stále mým hostem. Jaký jsou vlastně plány téhletý kapely s označením Šindelář Kořínek do budoucna? Určitě vás můžeme vidět i živě, že jo, jako kapelu, tak kdo vás doplní, jako ve dvou to asi neutáhnete, že jo? No, my to máme rozdělený na akustický koncerty, který jezdíme vyloženě ve dvou s Jakubem. A pak máme kapelu, kde hraje skvělý basista Marek Abraham, který působil 7 nebo 8 let ve skupině Fleret, a bubeník Roman Pezlar. A to je vlastně to gro, se kterým plánujeme na příští rok i šňůru koncertu k desce. A zároveň natáčení další desky. Jo, takže plnohodnotná big beatová kapela v základním triu. Přesně tak. Jo. Můžeš nás pozvat na některý třeba z vánočních koncertů, který máte před sebou, aby jsme se mohli přijít podívat živě? Třeba i v té dvojce, co hrajete, anebo v plném setu teda ve triu? Já co si z hlavy pamatuju, tak vím, že 17. prosince bude plzeňská premiéra desky v klubu Buena Vista. To budete křtít. V podstatě takový, no já jsem se dozvěděl, že křtít neživý věci se nesmí. Ano. Přišlo nám několik výružných dopisů z církve, tak radši... Počkej, tomu nerozumím. No opravdu, já. Podle církve nesmíš křtít živou věc, ty se smí jenom požehnat. Aha, takhle. Já jsem si dělal legraci, že bychom tu desku mohli obřezat, ale to zase jsou takový až moc velký fotky. No, to je dobrý nápad, ale zase jako ne. No. No, anebo já nevím, no, v současné době by. No, právě, abych se do toho moc nepouštěl. Držel bych se rock'n'rollu. A tak tady to může napadnout jenom rockera. No, tak držel bych se rockeru a rock'n'rollu a ano. 17. prosince ji představíme v Plzni a vím, že 19. prosince v Benešově. To nevylučuje to, že po tom představení, když to teda nebudeme nazývat křtem, takže budou mejdany, že jo? To asi jako jedete, ne? Normálně jako v pohodě, že jo? Potom. No, já jsem takový Mirek Dušín, českýho rock'n'rollu si trufám tvrdit, takže já zásadně ujíždím na kofeinu. Což mi bohatě stačí. Takže dobré cigárko na to vše. A zbytek kapely teda, ten to zase obstará za mě, takže já jsem v pohodě. Další pecku, kterou tu mám připravenou z vašeho alba, ta dostala název Šeptem, tak já myslím, že nám nic nebrání, aby jsme si ji mohli úplně v pohodě, v klidu poslechnout. Stejně tak jako tahle pecka je pohodová, tak budeme pohodově poslouchat. Jdeme na to. Šindelář Kořínek, dneska po třetí. Pravda je, že jsme jenom lháři.
zavíráš a šeptem říkáš jim pojď dál. Kdo jsem já, nechceš, nevnímáš, půl šašek a půl král. Paráda. První ryze česká rocková televizní hitparáda. Každý měsíc nový díl na televizi B1 a televizi Harmonie. Kompletní informace najdete na rockparada.cz. Michale, Šindelář Kořínek jako projekt je v současné době vlastně jedním z tvých hudebních projektů. Pak si ještě řekl, že hraješ George and Beethoven, občasně na bicí, ale to není všechno, že jo? Ty jsi takový mulťák, který se pohybuje v té muzice, protože vlastně je to tvoje, dalo by se říct, už poslání. Ty jsi tím posedlej. Já jsem tím posedlej od 3 let, když jsem dostal první bubny, tak od té doby ano. Vlastně pro mě nebyla jiná cesta, než já si to totiž můžu dovolit říct, protože my se spolu známe, když jsme se nějak pohybovali společně, ty teda na pódiu, já za tou technikou, jako předkapela, zakapela Oldy Říhy, že jo, Katapultu, takže my se známe velmi dobře. Tak pojď říct, kde ještě multíš. No, mně se podařilo si splnit další životní sen letos, když jsem měl tu možnost a čest si zahrát i s Ivanem Mládkem, potažmo s mojí maminkou. Takže no to, že jsem hrál s tátou 8 let v Katapultu, tak teď pojďme jsem... přesně s maminkou Calamity Jane. Přesně tak. Tak, jasně, ano. Tak jsem si zahrál s Ivanem Mládkem, který ho považuju za jedno z největších genií české hudby. A do toho občas spolupracuju s Jardou Samsonem Lenkem, což jsou spíš volkový písničky. A do toho jsem bubeník na volné noze, takže tu na různých záskoků a akcí a desek natáčení. Jsi schopný se rychle učit? No, člověk musí, no. No, musí, když ve čtvrtek zavalí, že v pátek hraje, tak se musí naučit. Musí se naučit, aby si se uživil. To je taky jeden z důvodů, že jo? Ale jsem šťastný, že to můžu dělat. Od 14 let na štěstí klepu. No, jasně. Přesně tak. Další muziku, kterou si tu pustíme od tebe a od Kořínka, je Modrý z nebe. To bych vyhodnotil jako, že to je blues jako bík. A ještě bych tomu dodal, že tady jabko nepadlo daleko od stromu. Protože naši posluchači, kteří přesně neví, tak musíme prozradit, že ty si vlastně zdědil ten talent hudební po svém tátovi. Budíš mu teda rokový nebe příznivo a já myslím, že je po dědkovi z Katapultu, že jo. To byl super člověk, jak jsem ho měl možnost poznat a tak mu posíláme pozdrav nahoru, co? Přesně tak, no. Nejlepší táta na světě, kterýho si člověk může představit. No, jasně, jasně. Tak, Modrý z nebe, jdeme na to, Šindelář Kořínek. Thank you.
hledat. Ať mi poví, na co bojím se ptát. Ať mi řeknou, že smysl má čekat dál. Hvězdy i měsíc můžu jak slunce hřát. Jen proč čas s tebou nechce na chvíli stát? Jen pro tu noc, pro tu chvíli. Smysl má čekat dál. Že smysl má Pojďme si ještě říct, než tu naproti mě usedne místo tebe Petr Kolář, kontakty tady na ten projekt, aby jsme si mohli objednat na to CDčko, protože já si myslím, že jste udělali kus dobrý práce, že tam je hodně dobrý muziky, tak si myslím, že by to někoho mohlo třeba před těma Vánocema hodně jako potěšit, jako dárek. Já říkám, že to je nejlepší vánoční dárek. Původní myšlenka, když jsme se s Jakubem Kořínkem potkali, tak jsme si řekli, že co budeme letos dávat lidem k Vánocům, tak jsme se radši rozhodli, že uděláme desku. Ale já říkám, že je druhá nejlevnější v Čechách, hned po těch Ustánků za 39. Já se snažím, aby ty desky byly dostupné v originálním balení za dobrou cenu, než aby si to lidi museli přepalovat. Jakub Kořínek je navíc indiánský šaman, takže ten dokáže tu desku začarovat tak, aby když se to někdo přepálí, tak aby byl smutný. Dobře, takže ten kontakt? Kontakty nejsnažší je www.michalsindelar.cz, tam je vše, kontakty na všechny a je na sociální sítě, které fungují v dnešní době asi nejlíp a nejrychlejší. Michale, já ti moc krát děkuju za krásné posezení s tebou v dnešním dílu pořadu Rock Music a ať se ti daří, ať se daří i samozřejmě Kubovi takhle v tom triu nebo v té dvojce rockový a v ostatních projektech, ve kterých funguješ a ve kterých ještě i určitě budeš fungovat dál. Tak měj se moc hezky, ahoj. Děkuju za pozvání, ahoj a brzy na viděno. To byla perfektní kultivovaná muzika
rockový dvojky Šindelář Kořínek. Teď si dáme jednu svěžnější od Die Pretty a potom už tu přivítám slíbeného Petra Koláře. Tak vydržte. Českou rockovou scénou. Každý čtvrtek od 6 hodin večer zde na rádiu Fine Rock Music. Mým druhým dnešním milým hostem je avizovan Petr Kolář. Petře, ahoj. Zdravím, Peťo, čau. A zdravím taky všechny fandy Big Beatu. Ratata. Nový album s názvem A proč ne? Je na světě, že jo, to je jasný. Tak je na světě, jak vlastně vznikala tahle čupr muzika? Můžeš to nějak v krátkosti shrnout? Můžu v krátkosti, no tak tahle ta deska vznikala zhruba rok a půl. Vlastně před dvěma lety jsem s Milošem Dodo Doležalem, což je legendární kytarista, producent, tak jsem s ním dělal nějakou muziku, zavolal mi, oslovil mě na nějaký svůj projekt, že bych chtěl ode mě něco zaspívat, tak mě to potěšilo a vlastně v tu dobu mě napadlo, protože já jsem poslední řadovou desku udělal v roce 2011. Mm-hmm. Tak jsem říkal, už je na čase udělat nový písničky, nový Big Bosh a chtěl jsem prostě to udělat syrově, rockově, hlavně taky po staru, protože já tu starou muziku mám rád, ten starý Big Beat. Mm. To víme. A tak jsem prostě Miloše oslovil, poprosil o spolupráci a Miloš má prostě studio Hacienda od 90. let a vlastně používá starou technologii analogovou. Když lehce ten počítač a ten digital používá na nějakou tu postprodukci a tak, ale ta přímá nahrávka je opravdu ve studiu jak postaru, kapela hraje. Do pásu. Kapela hraje, i ten pás tam má, samozřejmě pás v dnešní době je lehce dražší, ale tak jako funguje to kvůli zvuku a je to taky plastičtější. Tak jsme se domluvili a vlastně začali jsme pracovat na nový desce, která se jmenuje A proč ne. Já jsem do studia šel, neměl jsem ani notu, ani slovo.
Což je fajn právě, protože já jsem chtěl, aby to přišlo právě v tom studiu, ta energie, aby nás to nějak ťuklo a začali jsme prostě hrát na kytary a vymýšlet nápady. A mysleli jsme zhruba, já nevím, 20 takových věcí a pak jsme z toho vybírali prostě na tu desku, co se nám líbilo, dávali jsme to dohromady. Pojďme si pustit teďko z tvýho novýho řadovýho alba, který se jmenuje, a proč ne, pecku, která se jmenuje Plamen pálí. To je taková svižná s nadupaným refrénem, tak já myslím, že můžeme zaplejt. Jdeme plejt, jasně. Přichází jak dáma, hvězda rudejch koberců. Taj úplnej úsměv, lehce zmámí. Mizí do neznáma, vstříc vrahům a milencům. Všichni jsou to její dávní známí. Jenom dnes a nikdy příště chtěl bys jistě, tak mi ruku dej. Projde čárovištěm, plamen pálí. Žalí zítě má mnou jediné zem. Plamen pálí. Pohltí tě dřív, než stačí žít, co říct. Plamen pálí. Jak ty zjádný dávky spadlí na zem. Plamen pálí. Šance žádný, víš, že schodíš. Na sklenicích misky stoupá budu odčená. Čovatej had už kůži sléká. Pusta náhle blízký zašeptají, co děláš. Nevidíš, jak dlouho tady čekám. Není zítra, jenom nyní. Chtěl bys líbni, kolik je vlastně tady na tom tvým novým albu písní dohromady? Dohromady je tady 14 věcí, 13 regulérních a jeden bonus. Bonus s Karlem Gottem. Bonus je duet s Karlem Gottem, je to taková rocková balada, která se jmenuje To jenom láska zastaví čas. Ano, a tenhle ten bonus vlastně se stal i videoklipem, pokud se nemýlím, a velmi dobře natočeným. Tak máš pro nás nějaký zážitek z jeho natáčení? Přeci jenom k tomu Karlovi Gottovi, v rámci jeho vytížení se ty lidi jako těžko dostávají a tobě se to povedlo asi bez problému, ne?
Tak mně se to povedlo, ale povedlo se mi to vlastně na základě toho, že Karel Gott mě zavolal a oslovil mě, že by chtěl se mnou duet, jo, což je, to je krásný, což je příjemný a my jsme vlastně do té doby jsem párkrát s Karlem jako něco zpíval v rámci jeho koncertu, ale neměli jsme prostě takovýhle regulérní duet, to je strašný slovo. No, regulérní duet. Takže jsem byl potěšený, ale jak je známo o Karlovi, tak on jako loví v těch zahraničních vodách a bere si ty světové hity a pak to tady prostě prezentuje takhle a je to jako sice pěkný tenhle způsob práce, ale já mám radši prostě vlastní původní věci, které prostě přijdou ze zora. To o tobě víme, no. Takže jsem říkal, Karle, super nabídka, ale já bych radši prostě udělal původní český duet, který bude prostě tady v Česku natočený a Karel mi říká, no hele, to tady ještě jako někdo umí, jak jsem říkal, tak my to prostě s Milošem zkusíme, že? Tak to zkuste, no tak jsme to zkusili, dali jsme to s Milošem dohromady, pak jsem jel za Karlem domů a pustil jsem mu ten demáč. Já jsem tam zpíval Petra Kováře a Miloš zpíval Karla Gotta, to byla taky prča. A Karel říkal, ale kluci, tohle beru, mně se to líbí. No. Takže 14 dní na to jsme jeli do Žirovnice, do Haciendy a zpívali jsme prostě po staru duet na jeden mikrofon, tak jak se to dělávalo v těch 70-kách, 80-kách. Žádný takový, jak se dělají dneska duety, že ty lidi se vymění ve studiu, možná se ani nepotkají. Jasně. Taky jsem to zažil několikrát. Takže moc se mi ta práce líbila, Karlovi taky, prostě bylo to skvělý a následně na to vznik tenhle ten klip, dobrý nápad, s lehkou nadsázkou, prostě jezdíme na motorce, která je, že jo, 100 let stará, prostě a jezdíme tady po českých krajích a prostě natočili jsme klip tady za Prahou, že jezdili jsme na motorce kolem Karlštejna a bylo to fakt krásný. Já musím říct, že to bylo i zajímavý v tom, že to byla docela velká produkce, která prostě to dělala proto, že možná prostě tam byl Karel Gott a byl jsem tam já a prostě ta písnička se jim líbila, že prostě možná by to normálně stálo strašný jako mraky peněz, že tam byl velký štáb prostě a ty lidi měli zájem o to, aby to byl prostě dobrý for, aby to bylo dobrý. No, tak není divu, viď? Já myslím, že se zdařilo. Zdařilo. Pojďme dál za tvojí muzikou z tvýho novýho alba a já jsem teďko vybral pecku s názvem Story a o tý si myslím, že to je tady z toho alba další velmi zdařilá. Tak pojďme poslouchat. Jdem na to. Každý z nás má svý story.
Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. To byla píseň Story, od mikrofonu vás zdraví Kusovka, mým hostem je ještě stále Petr Kolář a připomínám, že po další písni budeme soutěžit o krásný balíček rockových dárků, tak zůstaňte s námi. Petře, co bude dál teď po vydání tvýho novýho solovýho alba s názvem A proč ne? Můžeme se těšit, že tyhle pecky uslyšíme někdy, někde v budoucnu i živě s kapelou, normálně natvrdo, s rockovou kapelou? Tedy? Přesně tak, to se přesně stane a doufám, že se to stane záhyne hned po novém roce. Já bych chtěl na jaře, prostě neříkám, že pojedu turné, protože v dnešní době víme, že na turné třeba mít nějaký zlaťáky a vlastně, aby to bylo hezký a velký, tak těch zlaťáků je třeba hodně. My těch zlaťáků nemáme tolik. Když se spoustu lidí myslí, že se v těch zlaťákách koupeme, ale prostě to tak není. Takže pojedeme nějakou sérii koncertů, kde bych samozřejmě chtěl tyhle ty písničky zařadit. Rokovou kapelu mám už leta, prostě hrajeme, lidi, co viděli, tak prostě hrajeme naživo, se s tím vůbec nemazlíme. Písničky, které z těch minulých desek možná znějí v rádiu uhlazeně, tak je prostě živě hrajeme velmi od podlahy. Takže já se na to těším a těším se na reakci. A teďka prostě v téhle nejbližší době, do konce roku, samozřejmě se budu snažit prostě lidem sdělit, že ta nová deska je. Stejně jako tady, veď? Stejně jako tady, protože to je velmi důležitý, no. Tak informace přicházejí ze všech stran, ale o kultuře nejmíň, takže já jsem rád za tuhle tu šanci, že vůbec i tenhle ten tvůj pořad prostě mě to umožní. Tak jo, tak to jsem velmi rád teda, jako, protože no tak je pravda, že já jsem spíš sdělovač a hráč prostě český, myslím si, že dobrý český rockový muziky do éteru, že s tím bulvárem nějak moc nekoketuju a jsem rád, že jsem takhle zůstal a doufejme, že vedení rádia mě bude příznivo i nadále, protože bez nich by to nešlo, prostě, to je jasné. Ale my jsme rádi za tebe, tak to je prostě. Jo, tak moc krát díky. Blíží se Vánoce. No jo, hele, jak jsem zrudnul, ty krásko. Hele, dáme další pecku, Nevěřím tvým bohům, to je taky jedna z těch, která se mi velmi líbí a pak si dáme tu soutěž slíbenou. Text Martin Němec. Tak, Martin Němec, ano, to otextoval. A jinak to zpívá Petr Kolář. Tak. A žít svůj příběh, smích a pláč, mít se spolu se proč a nač. A nemám zdání, a proč mi vůbec nevěříš, ty někdo cíle dáš víš. Já tvým bohům nevěřím, hoří větší město tím, to se chránu někdy stá. Že brát jen ten, kdo dává. A chci zaspát a ve tvém vlídném obětí slyšet něžný souvětí. Nejsem anděl, možná jsem jen pouhej dváč, co se být chce, když má záč. Slychám dech tvůj za nocí, prázdní listy obracím, to se v ráno někdy stává. Chci zaspát i náručí, jinak za nic neručí. Vrát je ten, kdo dává.
Máme za sebou píseň Nevěřím tvým bohům, která je uvedená na novým CD Petra Koláře. A teď dobře poslouchejte, co všechno tu bude moci vyhrát někdo z vás za správnou odpověď na dnešní soutěžní otázku, která zní: kolik písní je celkem na novým albu Petra Koláře, tedy tím myslím i včetně bonusu. Takže mám tu pro někoho z vás CD Petra Koláře, Janka Ledeckého, skupin Krucipisk, Tata Boys, Stromboli, Bloody Rose, Support Lesbians a My Revolution, a k tomu přidám ještě trička skupin Vesper, Komunál a Kočku do kotle. Odpovědi posílejte tradičně na e-mailovou adresu soutěž@finerockmusic.cz, a to nejpozději do pondělí 30. listopadu do půlnoci. A nezapomeňte za vaši odpověď klasicky napsat vaše celé jméno, příjmení, adresu, směrovací číslo a telefonní číslo. Pouze s těmito údaji vás mohou zařadit do slosování. Předminule vyhrála za správně zodpovězenou otázku, že skupina Kočku do kotle pochází z Plzně, paní Lenka Šulcová z Velké Hlicebe, a minule se štěstí usmálo za správně zodpovězenou otázku, že ty Stromboli, od kterých jsme si tu minule hráli muziku z jejich dvou živých koncertů, vznikly v roce 1986 na pana Pavla Krutila z Přerova. Oběma výhercům samozřejmě velice gratulujeme. Máme za sebou soutěž, mým hostem je ještě stále Petr Kolář, a já už to mám na tebe, Petře, další otázku. Co si tak rád poslechneš v současné době? Máš nějaký objevy z rockového ranku, třeba zahraniční, český? Mě strašně zaujalo teďka, jak jsi říkal, já bych si poslech kapelu Kočku do kotlete. To je takový... To bych si poslech. Jsou takový svížný, člověče, docela osobitý, na pomezí pánku, chlapci z Plzně, který tam chodí hodně jako lejt ty lívance a tady to. Jasně. Tak je taková příjemná partička, když tu byli, tak to bylo takový veselý. Já jsem 90. letech 3 roky žil v Plzni, takže vím, že tam to rokový podhoubí a to muzikantský podhoubí tam je, že jo, vždycky tam bylo. Takže to bych si poslech rád, takže to udělám. Ty mi to umožníš, to je super. A z těch zahraničních, no já jsem takový ten staromil, je to o mě známý, takže já jsem teďka byl, je to týden zpátky, že jo, zase na koncertě Whitesnake a prostě... A bomba, veď. A zase jsem se z toho prostě posral. Tak co na to mám říct slušně prostě? Ne, to je, no. Ale tohle to bylo slušně, no. Tak, no když si někdo kákne do kalhot z muziky, tak je to jenom v pořádku. Přesně, bylo to skvělý a šel jsem z koncertu nadšenej, protože slyšel jsem to 1000krát a prostě je to dobrý. No. A něco z těch novějších kapel třeba? Nějaký ty mladý nový kapely. Slasher třeba, on není mladý, ale dělá mladou muziku, že jo? Jo, s tím zpěváčkem, že jo, s Alter Bridge, říkám to správně. Tak ta partička se mi líbí. To je vydatný. To je dobrý, ale už to taky nejsou žádní mladíci, že jo? Ale dělají mladou muziku. Jak to jo, to bez debat, to bez debat. Ale musím ještě říct, že ono teďka strašně v tom našem ranku, co jsme poslouchali 80-ky, 90-ky, já nevím, jak se tomu dneska říká, jestli se tomu říká metal, nebo já nevím. Ale hodně teďka jsem expandoval, že ty severský kapely, který vlastně válcují tu Evropu, včetně Německa, a ono to zní strašně jako stejně navalený zvuk, je to dobrý, že jo, když se podívá na ten počítač, tak je to jedna velká hudba, teda buchta hudby. Ano. A vytrácí se trošku z toho dynamika, já neříkám, že mezi tím nejsou party, který hrajou postaru, který se měl líbí, no. Ale je to hodně komprimovaný, ty moderní party. Ale to je otázka vkusu, no, možná. Tak půjdeme zase za tvojí muzikou a já tu mám, než se rozloučíme, připravenou od tebe pecku s názvem A proč ne? Znova opakuju, že tak se jmenuje i celý tvoje nový, velmi zdařilý solový album. Tak pojďme poslouchat. Petr Kolář, bohužel dneska naposled. Podívej se rychle ven, už mě málem pozbývaj. Slyšej růsty suchou trávu, víc než čistou zprávu maj. Nenápadně jenom tak přichází ten správný čas. Moje úlety a spády, různý pády jsou tu zas. Sláva.
Petře, než si řekneme konečný papá, tak pojďme říct, kde tě najdeme na netu, protože to je důležitý, aby se lidi mohli najít, kde je třeba si možno objednat tohleto tvoje nový album. Jasně, všechny důležité informace, co se týkají koncertu, je vlastně alba, jsou na oficiálním webu, což je www.petrkolár.cz a hodně teďka letí a funguje ten Facebook, takže to je oficiální stránky Petra Koláře. Není to hudebník, ale oficiální stránky, oficiál Petr Kolář. Mm-hmm. Facebook, tam jsou taky velký nebo hodně informací a deska je taky k dostání, protože je to vydávám s firmou Suprafon, takže... U všech dobrých prodejců CD a Suprafon Line, ano, se to jmenuje. Ano. Tak tam je taky hodně dobrý muziky, včetně týhletý disky. Moc krát dík za tvojí dnešní návštěvu. Já moc jsem rád, že jsi na mě udělal čas a ať se ti daří, no. Co víc říct? Tobě taky a hlavně pořadu a lidičky, buďte zdraví a poslouchejte dobrou hudbu. Ještě bych snad jenom dodal, že tvůj videoklip pod značkou A proč ne budou naši posluchači moci vidět v prosincový TV Rock parádě, takže tam pro něj můžete hlasovat. To je tak důležitá informace. Těším se na to, To je pro dnešek všechno a já už se teď na vás těším za příští týden v tento čas, kdy budou mými hosty skupiny Not Perfect, Come and Play a Petr Janda Olympic. Od mixu vám mává, jako vždy Honza dočekal, od mikrofonu se s váma loučí Kůsovka, takže vážené rokeřice a rokeři, těším se na vás za 167 hodin, tak do té doby ahoň. Příjemně strávenou hodinku s českými rockery vám přeje Offer Design, poskytovatel designerských, konstrukčních a vývojových produktů pro automobilové výrobce a jejich dodavatele. Více najdete na www.offerdesign.cz.
napříč českou rockovou scénou. Rock Music!